Konečně jsem koupil ty Seychely, to bude paráda. Kanclu jsem za chvíli chodil. Tak to je fajn. Uvnitř s tím krávem. Budeme tam mít pronajatej celý barák. Dobrý, ne? Haló, jsi tam? Agresivní rychlá jízda vám neumožní zastavit včas. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Předjeď ho! Šlapni na to, ne? Vy to zvládneš! Pojď! Jo, pojď, to dáme! Jo! Ej! Tak ještě jednou! A ještě jednou, pojď! Pojď! Se bojíš, nebo co? Takže to šlápni, ne? To zvládneš! To zvládneš! Když si necháte mluvit do řízení, snadno nad svým vozem ztratíte kontrolu. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Tak dáme konečně brko, ne? No jasně. To je makroš. Dobrý, co? Pojď se. Má grády. Marihuana výrazně sníží vaše řidičské schopnosti. Dejchej. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš. Neboj. Nechceš jí dát do sedačky? Hm? Vždyť je to skoro za rohem. Malá. Při srážce nemáte šanci dítě v rukou udržet. Jste připraveni zaplatit i tuhle cenu? Nemyslíš? Zaplatíš.